Já jsem kouzelník a stojím na pódiu. Pod pódiem sedí lidi a koukají se na mě. Všude svítí světla. Přijdou 2 kouzelnické asistentky a svážou mi ruce lanem. Potom okolo mě obtočí řetězy a zavřou mě do truhly. Truhlu zamknou na hodně zámků a zatlučou do ní hřeby. Takovýhle hřeby. Potom se světla divoce rozblikají. Ozve se hudba. Hudba hraje. Světla blikají. Hudba hraje. Světla blikají. Světla blikají a hudba hraje. Najednou se světla prudce rozsvítí a hudba přestane hrát. A asistentky otevřou truhlu. A já v ní nejsem. A lidi jsou vyděšený. Kam jsem se ztratil. A že jsem propíchlý hřebem. Potom se světla znovu prudce rozblikají. Znovu začne hrát hudba. Znovu světla blikají. Znovu hudba hraje. Znovu světla blikají. Znovu hudba hraje. A jednou se znovu světla prudce rozsvítí. A hudba přestane hrát. A já se z ničeho nic objevím na pódiu. A stojím. A koukám. Jako by se nic nedělo. A jsem rozvázaný. A nikde nemám krvavý šrámy od hřebu. A lidi tleskají a jsou překvapený, že jsem se rozvázal a že jsem vylez z té truhly. Tak takhle si vždycky večer představuju, že čaruju. Ale doopravdy umím jenom jedno kouzlo s kartama. Vyberu z balíčku 1 kartu a podívám se na ní. A potom kartu vrátím zpátky do balíčku. A kouzelník karty promíchá. A potom se kouzelník může konečně zeptat, co to asi tak bylo za kartičku? A nebyla to náhodou tahle kartička? Já nevím. A tak to asi byla náhodou tahle kartička? Já taky nevím. Já si totiž nepamatuju to, co jsem si měl pamatovat. Ale kouzelníkovi to vůbec nevadí. Kouzelník to umí poznat stejně. Byla to totiž tahle kartička. Správně. A já se můžu konečně kouzelníka zeptat. A jak jste to asi tak poznal, pane kouzelníku? A kouzelník mlčí. Nikomu to neprozradí.
Protože by se potom mohlo stát, že by tím někdo jiný nachytal na oplátku jeho. Nashledanou.